Myslíte, že nějaká z vašich rolí byla tak dramatická jako váš vlastní život? Ne. My jsme v tom Barrandově žili. Já jsem hrála a hrála. Já jsem prostě na sobě tolik pracovala. Já jsem Lída Bárová. V tom momentě řekl Goebbels, Sie sind nicht verheiratet? On se do mě šíleně zamiloval. On mě říkal, jestli by nechtěl, aby moje rodiče přišli do Německa. Hitler ten, jak mě viděl, tak zůstal úplně z kamene. On říkal, já mám na nočním stolku obrázek a to jste vy. Každé noci se horce chví, strach jenž se v touhu promění. Ty jsi má láska, mládí mi, milujem to, co ztrácíme. Myslíte, že to platí v životě? Milujem to, co ztrácíme? Myslím, že jo.